Takže čau lidi, já vás tady vítám u našeho prvního videa. Toto video bude takové informační. No bude. Zahrajeme si tady k hru Globalko, určitě všichni znáte, ale chtěl bych vás informovat i co bude tady o tom v tom kanále. Jestli se budete dívat, že to tady tak nobím, tak se nedivte, protože když hraju, tak se jako ani nesnažím hrát hru, takže to bude takový teč, takový trochu originální hraník, které vůbec tak nehraju. Ale mimochodem si povíme, co bude vlastně s tímhle kanálem, jestli to začnu natáčet, co začnu dělat. Pokud to vůbec někoho zajímá, doufám, že se odběry porostou a že to bude dobrý. No lidi, teda jsem jako zrovna. Tak asi první, čím bych začal, tak je, že na webu přibyly nějaký ty písničky, co jsem se snažil dělat, to nevypadá moc dobře, ale vím, že tady v těch někde. Nevypadá to moc dobře, ale myslím si, že to za něco stojí. Sice si moc nefandím, protože vím, že to moc dobrá písnička není. Já nemůžu hrát tyhle hru a jsou to úplně soustředí. A jsou to budu jenom tak podívat. Nechtěl jsem to dělat takový, jakože tam kameru a začnu točit, že tam uvidíte můj ksichtík. Takže normálně, že budu přitom mluvit do toho fotoaparátu, či už to nadívejte, to je to už jedno. Takový nudný se dívat furt na mě, tak jsem si říkal, že to zkusím dělat to informační video tady u tohle hraní. Teda já to nebudu už víc komentovat, já už se pustím do toho. Tak jak už jsem říkal, tak chci rozjet nějaký herní série, což jsem, já už jsem točil jedno videjko z Dirt Rally. Teď vyšlo to, nějaký to nový. Říkám, já v tom jsem úplně amatér, protože jsem si zkoušel to ovládání a to vůbec to se nedá. Ale tak zkusíme si nějaký noob jako vyjezdění. Co to trochu vypadá. Co bych ještě řekl, tak já už jsem říkal, tak chci začít natáčet na YouTube znova. Já už jsem natáčel, jak jsem byl ještě malý kýdo. To jsem si chci ještě teď, ale jako nevím, od kolika berete vy kýdo, ještě asi já se můžu trefit, jo. Od kolika berete vy, a řeknu to slušně děti. Určitě, točil jsem Shakes and Fidget, určitě mi pište, co bych měl točit za videjka, určitě mi napište takový jako GTAčko. No, jako můžete, já to pak zkusím to někdy natočit, ale až si to koupím, teď se mi to nechce nějak kupovat. No, spíš na to nejsou teď finance. Takže budou asi herní série teď, plánu z Globalka, nějaký ty faily úplně. Dále streamy probíhají na Twitch kanále, který vám dám do popisku videa. Takže se nemusíte bát. Jsem streamoval něco, ale jako, že by to stalo opravdu za rok, teda nevím. Tak ještě z Dirt Rally asi uděláme další sérii, no další, spíš takovou sérii. A to tak trochu vypadá, ať tam nějaký závodní. Tak, já se podívám ještě, co to mám vlastně za hry a zkusím něco vymyslet. Určitě můžete na facebookovém kanále dát like, ať víte, co budu natáčet a takový. Sami napište dolů do komentáře, co bych měl natáčet, pokusím se vyhovět. Pokusím se vám vyhovět s tím. Zase nechci natáčet něco, co by sledovalo 5 lidí z těch 70 lidí, co tam máme. Brokádou video. Já chci, abych vyhověl vám všem, aby to sledovalo co nejvíce lidí, protože se chci někam posunout. Vím, že mám velký. Jako první hranici jsem si dal 1000 odběratelů, doufám, že se to nějak posune, protože na těch 1000 nechci, aby to zůstalo potom, ale doufám, že se vůbec dostaneme těm 1000. Takže to je pro tohle video asi všechno, já se s vámi loučím a uvidíme se u dalších sérií. Pravděpodobně by měly vycházet videa asi dvakrát, třikrát týdně. Pokusím se trošku dát, aby to vycházelo nejvíc, abyste se měli pořád na co dívat. Stejně myslím, že to nebude až tak moc, ale doufám, že to aspoň někoho zaujme, doufám, že to budete sdílet, takže pokud se vám tohle videjko líbilo, zanechte like, takže to už je dnešní konec, já se s vámi loučím a čest!